Asociace hudebních festivalů České republiky sdružuje 13 festivalů klasické hudby, které se odehrávají v 88 městech napříč celou republikou. Festivaly nabízí ročně více než 300 koncertů, kterých se zúčastní až 111 000 diváků a jsou velmi důležitými a vyhledávanými událostmi v různých obdobích roku. Přináší hluboký a intenzivní hudební i emoční zážitek, umocněný prostředími, ve kterých se odehrávají. Přispívají tak poznávání významných míst v České republice, ale také míst mnohdy opomíjených. Tím výrazně podporují turistický ruch. Pořadatelé festivalu každoročně zvou mnoho světově proslulých a významných osobností, které mají velký mediální zásah, díky kterému efektivně propagují Českou republiku či konkrétní lokalitu, událost a vyzdvihují tak krásy naší země a důvod, proč tuto zemi navštívit. Teď už si jen pojďme představit jednotlivé festivaly naší asociace.